Tak dobrý podvečer vám všem. Děkuju za úvod, skvělej. V jehož rámci proběhlo i uvolnění, a ne zakázané. Krásné uvolnění. To myslím kvůli tomu, že obdivuju muže, který tady dneska jsou, když hrajeme s Kanadou, ale není to úplně jako klíčový zápas. Já jsem vlastně, se přiznám, že když jsme hledali to téma a Standa navrhnul tady to Můj život se čtyřmi dohodami, bylo tam myslím ve hře i nějaký jiný ještě, že jo, téma? Ještě jsme měli trauma, jak se k tomu postavit. No a mně to přišlo, že to je jako krásně se to sejde dohromady, jo, jako moje trauma se čtyřmi dohodami, jak se k němu postavit. Víte, ono, vlastně, když bych, já možná maličko, pak to třeba můžeme doladit nějakýma vašima dotazama, pokud vlastně byste viděli, že tam je něco, co vám tam jako velmi chybí, ale já bych chtěl říct, že jsem Jardu Duška potkal v roce 84, kdy jsem se vrátil z vojny a bylo mi asi 21 let. Vypadalo to, že komunismus tady bude navždy. A já jsem si říkal, ty jako, co já budu dělat? Prostě rok jsem strávil v kanceláři. To už jsem věděl, že tam se vracet nebudu. 2 roky na vojně. To vám dá jako zprávu o tom, se potkáte vlastně s těma lidma, se kterýma jste byli na základce, jako jo. Jestli jste si to všimli. Na základce jsou všichni. Na střední už ne. No, tak na vojně zase jsou všichni. Ty, který jste si mysleli z té základky, že už nebudete muset v životě potkat. A jsou tam ještě i některý horší. No tak já jsem moc nevěděl, jako co budu dělat. Pak mi někdo říkal, tak běž do kotelny. Jo, to pič prostě za komunismu, to byla fakt výhra, jo, protože tam už, to bylo něco jako bezdomovec vlastně v současné době. A ještě vám za to platí, jo. Nikdo po vás nemůže nic chtít. Já jsem topil v takových jeslích, mimo jiný, a tam mi nějaký ty učitelky dali, oni říkali, minulej ten váš, co tady byl před váma, on nám spravoval ty hračky, dali mi tam takovej vozejček, který měl ulomený kolečko, a takovej trakturek, který měl ulomený takovej komínek. A já jsem tak jako dlouze, asi tak 2 měsíce jsem pozoroval ty hračky, pak jsem je hodil do toho kotle, a pak už mi tam ty hračky nenosili. Prostě bylo to krásný, ten život byl nádherný. Bylo tam ještě hezký, že když se šlo pro peníze, tak tam byly 2 fronty. V jedný jsme stáli normálně, my jako pučmi dráti, prostě, který se šli pro peníze, a v druhý byli docenti. Docenti a profesoři. A já jsem s oblibou vždycky, že ten taky nic jiného nezbylo, než jít do kotelny. A já jsem tak rád poslouchal ty jejich rozhovory, jo. Tam bylo třeba, pane profesore, četl jsem vaší poslední práci Kritický pohled na pojem idea u Hegla a musím vám říct, že s některými pasážemi skutečně se nedá souhlasit. A ten profesor řekl, doufám, že jste četl tu práci tak, jak jsem ji napsal v originále v německém znění. No to ne, četl jsem v českém překladu. Ten překlad není vůbec dobrý. A tak to se podívám do toho originálu. Ano, příští měsíc si o tom, při další výplatě si to proberem. To bylo tak nádherný. A tam někde vlastně mi někdo říkal, hele, starý profesor vyskočil, teda on umřel loni. Jo. Pamatuju se, že můj kamarád Oswald Schorm, kterýho jsem potkal na přijímačkách právě na Vysokou, kam jsem se hlásil 4x a nevzali mě ani jednou, a jeho vzali hned, to bylo dobrý, tak tam jsem potkal prostě člověka, který měřil asi 2 metry a měl ohromně zkušený řeči. My jsme se hlásili na Vysokou školu, my se nevěděli vůbec, co to jako je. A on tam sedí a říká, jako, že on už se ukázalo, že rok studoval textilku v Liberci, jo. Takže znal slovo jako dávačka, což je zkouška, kterou máte jako bez učení, že? Dávačka. Pak říkal, že v Liberci byl nějaký Nemičův memoriál, který spočíval v tom, že 2členná družstva podle mapy obíhala restaurace
v každé restauraci musel každý vypít pivo a tam dostal razítko a pak prostě byl cíl. A on říkal, bohužel můj kolega odpadl v polovině, takže jsem ho musel nést na zádech a i to pivo jsem za něj musel pít, proto jsme byli až druzí. A do toho vždycky se odevřeli dveře a tam, je tady Macháčková? Ne, Macháčková tady není. Jo. A on zase vyprávěl o tom Liberci a tohleto. Pak přišla nějaká taková dívka a říkala, nehledal mě tady někdo a ten Oswald říkal, jsi Macháčková, ne? Jo, Macháčková. A my tři s Oswaldem a s Macháčkou jsme potom šli na pivo, že já jsem říkal, hele, jestli jsi na tom takhle dobře, já to taky celkem umím, jako. Šli jsme do restaurace na Staroměstském náměstí a říkám, tak schválně, kdo to jako zvládne líp, jo. Seděli jsme tam poměrně dlouho, každý jsme měli 18 piv. A já jsem pak řekl, Oswalde, já navrhuji remízu. On, dobře. Zaplatili jsme, odcházeli jsme. Na Češ chodil ten číšník, jestli si vzpomenete, on měli ty plata takhle, jo, plný těch piv. A Oswald při odchodu vzal tomu číšníkovi to pivo, vypil ho na ex a řekl, nerad prohrávám. A tenhle člověk mi říkal, hele, vyskočil, dělá nějaký literární semináře, on taky tady nemusí být dlouho. Běž se tam podívat, je to jeden z mála lidí, který tady něco ještě chápe, jako. Tak jsem se tam šel podívat a to, co jsem jako viděl, mě zpočátku fascinovalo, jo, protože tam byl prostě pán vyskočil, že jo, profesor, a ono se tam dělalo to, že každý přečetl nějaký text, nebude každý, kdo měl odvahu, že jo, jo, taky vidíš mluvit, tak tam přečíst a napsat a přečíst, šílený. A tak někdo teda napsal, přečet a ten vyskočil pak vždycky řekl, co jsme viděli, co jsme slyšeli. A teď se mluvilo, jo, teď já tam slyším, jak oni mluvili, tak jako chytře. Než začal mluvit, vyskočil, tak jsem si říkal, jak je to zajímavý, pak jsem pochopil, že všichni se snažili říct to, co pak řekl ten vyskočil, že řekl to mnohem líp. Tak jsem tam chodil jako na takový zajímavý panoptikum a jednoho dne tam seděl takový člověk, kterýho jsem nikdy v životě neviděl a který mi připadal, že vůbec není z téhle doby. Možná ani z téhle planety. Seděl tam, opravdu záhadná úplně osoba. A když byla ta diskuze, tak najednou ten člověk promluvil. A já jsem po velmi dlouhé době slyšel lidský hlas. A to byl Jaroslav Dušek. A hned jsme šli na pivo a my jsme pak v těch kotelnách dělali i spolu, takže jsme se jako znali dobře. Jo. A já jsem potom procházel takovým obdobím, když teda skončil ten komunismus. A teď najednou to vypadá. Já jsem byl v těch kotelnách. Ten se najednou říkal, skončil komunismus, proč já bych měl být v těch kotelnách, že jo? Konec konců k tomu není vlastně už vůbec žádný důvod, že? Jsem najednou moc nevěděl, co mám vlastně pořádně dělat. A tak jsem začal vlastně studovat nějakou tu filozofii a taky jsem se setkal s Jungem, jako s něčím, co se mi zdálo fakt zajímavý. Mezitím jsem se dostal právě na tu psychologii. A začal jsem trochu řešit ten smysl, jo? Protože do té doby to nemělo cenu řešit. Za komunismu to bylo vyřešený. Jo? Žádný smysl, nic. Jako. A teď najednou ten smysl, že jo, teď jako moc to bylo těžký hledat někde nějaký pramen smyslu, aspoň zprávu o nějakém smyslu. A najednou ten Jung, komplikovaný, složitý, ale hluboký. A cítil jsem, že to je ryzí a pravdivý. Tak jsem se do toho prostě zanořil, jo. Byl jsem v tom roky ponořený. Do toho jsme s tím Jardou začali spolupracovat mimo jiný, nejenom v těch kotelnách, to už nemělo cenu, ale vysílali jsme třeba v rádiu. Měli jsme nějaký rádio, který se jmenovalo Rádio Mama. A tam jsme skutečně zesměšňovali úplně všechno. Protože ono to bylo legrační, jo, v 94. 5. Ten svět byl ještě veselý, jestli si to vzpomenete, jo. Bylo to takový poměrně otevřený. A to naše rádio bylo ještě vždycky o několik kroků vepředu, ještě jako před těma progresorama. Řeknu jenom příklad, jo, měli jsme takovej, dělali jsme jakou soutěž, jako kvázi soutěž, jo, že tam přišel třeba Mongol, profesor mongolštiny, načetl, vyprávěl mongolský vtipy. To načetl. My jsme pak nevěděli, kde byly tři, to jsme věděli. Úkol byl tři mongolský vtipy. On načetl ty tři vtipy, nebo vyprávěl ty tři vtipy. My jsme nevěděli, kde ten vtip, jako věděli jsme, kde ten první začíná a kde ten poslední končí. To jsme jako věděli. Ale co je mezi tím, to jsme fakt netušili. Jak jsme to přestříhali.
pak nějaký lidi vymýšleli ty překlady. Nejlepší překlady měl vždycky Radomil Uhlíř. Třeba vtip trval v mongolštině 4 minuty. Jo? A Radomil Uhlíř ho přeložil. Po poušti se plazí Pinokio a nad ním krouží datlové. A to, takže jsme dělali vtipy v původním znění, do toho jsme dali ten český překlad. Radomil vždycky řekl, tato pointa je jako úder bičem. A byla tam výborná technička, když jsme to natáčeli, tak ta seděla v té zvukařské kabině a pak řekla, nebylo by lepší ty vtipy říkat rovnou česky? Takže takhle jsme, jo, takže jsme už jako byli zvyklí s tím Jardou na nějakou spolupráci, pak nás z toho rádia teda vyhodili, protože systém začal utahovat šrouby. Dneska už vlastně poznáte jako dobrou věc podle toho, že není v rádiu. No a pak jsme začali hrát divadlo. Vizitu, jo? Jarda hrál vždycky tu, já jsem byl poprvé v Kolíně, to bylo ještě za komunismu, kdy poprvé oni se rozhodli, že budou hrát představení bez scénáře. Jo, do té doby vždycky občas si odlítli od toho scénáře, pak se zase jako vraceli. Tak tenkrát v tom Kolíně s tím Martinem Zbroškem poprvé jsem byl u toho, když oni si řekli, ne, žádný scénář, nic připraveného. Půjdem tam prostě jako z čistý vody. Bylo to jako velmi zajímavý zážitek a oni potom to začali hrát. Já pamatuju na dobu, kdy na té vizitě bylo 6 lidí a z toho byli 4 jasný schizofrenici. Ale jasný, jo. On říkal, že jednou hráli někde v Krnově, kde omylem přišli jenom abonenti, kteří seděli, jako je to, bylo to v obráceně než tady, jo. Seděli jenom v těch prvních řadách. A když zjistili, o co jde, teda oni nezjistili, o co jde, oni spíš byli konfrontovaní s něčím, co nikdy neznali, že jo. A on říkal, oni seděli a jenom koukali na zem a čekali, až to skončí. A on říkal, nejhorší bylo překonat ten záchvat smíchu, že jo, který to v nich vyvolávalo. Takže to bylo zajímavé tady to jako vnímat a on mi v roce 97 navrhl, ať s ním hraju tu vizitu, tak jsme začali ještě víc jakoby spolupracovat a já jsem se ještě víc nařil do toho Junga, takže když v roce 2003 on hrál vlastně, on začal hrát na té lávce, to hráli představení, který se jmenuje Caveman, nevím, jestli jste někdo s tím byli aspoň trochu v kontaktu, to bylo vlastně velmi zajímavé představení, u kterého bylo zvláštní to, že ono to bylo produkce nějaká švédská nebo někde ze severu a oni zjistili, že se na tom dají dobře trhnout prachy, protože vždycky přišli do země, kde to nebylo, našli si talentovaného herce, který byl začátečník, nabídli mu tuto možnost a on se toho samozřejmě chytil, toho vyneslo prostě na nějakou popularitu a pak mu tato produkční společnost už začala diktovat podmínky. Jo, budeme to hrát pro víc lidí, pro 2000, ať se, prostě byl to normální jako vejvar prostě, jo. Tady udělali chybu, že se obrátil na Jardu, jo. Jej, nebyl začínající herec, nepotřeboval se proslavit, no. Takže když mu pak řekli, hele, a teďka to budeme hrát pro víc lidí, ve většinu, a za víc peněz, tak on jim říkal, tak to ne. Na to oni nebyli zvyklí, takže ta spolupráce skončila skoro dřív, než začala, oni to jenom rok asi hráli na té lávce. A teď jako vlastně už byly nějaký kontakty na té lávce, bylo to tam jako zajímavý vlastně ten klub. A tak jsme se začali bavit o tom, že když už to tam je nějak rozjetý, že bychom mohli jako nějak tam pokračovat s něčím. Jo. A on mi tenkrát napsal, přečti si 4 dohody. Tak jsem si přečet 4 dohody. Ono je to těžký, když jste ponořený v Jungovi, obdivovat 4 dohody. Jako já jsem mu říkal, jo, je to hezký. A on říkal, to není hezký, to je skvělý. A já jsem říkal, tak jo. Já kdybych mohl, tak bych hrál třeba Odpověď na Joba, nebo Mysterium Conjunctionis, ale prostě asi tak pro půl diváka, že jo? Protože prostě to divadlo musí být zjednodušený, musí být takový, aby prostě ten divák měl šanci tomu rozumět, že jo? Jako u Junga studujete 5 let a pomalu začnete chápat první odstavec, jo? Jako když se k tomu pak vrátíte. Takže to, já jsem říkal, já bych chtěl hrát Junga, ne, a Junga nemůžeme hrát. Tak budeme hrát 4 dohody. Říkám, ty vole, filozofie pro chudý, fakt jako dobrý. Ale zase jsem věděl, jo, protože jsem věděl, že on má ten dar, že to zpřístupní. Že tohle jako, protože z mýho pohledu, jestli Jarda Dušek má nějaký talent, má jich mnoho, ale ten největší považuji za
za ten největší považuji tu schopnost jako věc ukázat a nadchnout. Jo, ukázat a nadchnout. A jako předat formou, kdy máte dojem, že tomu rozumíte. Pak až zjistíte, že jste to nepochopili. Jo? Až když se tím začnete zabývat. Ale jako v první chvíli máte dojem, aha, ty vole, tak ono tak jako jednoduchý. To se dá jako to... S tím bychom mohli začít. No. Takže, a věděl jsem, že to bude sranda, protože prostě u něj to taky vždycky, že ten humor má velmi dobrý. A taky jsem věděl, že my jsme dobrá dvojice, protože máme to úplně jinak. Jaroslav, když jako postupuje s nějakým výkladem, tak on neudělá další krok, dokud poslední člověk v tom sále to nechápe. V tom je podobný katolický církvi. Buď všichni, nebo nikdo. Já jdu dál, když vidím, že aspoň jeden to chápe. Jako. Takže jsme se jako dobře jsme se věděli, že se budeme dobře doplňovat. A vlastně rovnou jsme to vymýšleli tak, že já jsem si to teda přečet, jako jestli to znáte, tak skutečně se dá říct, že k tomu není co dodat, jo, jako vlastně, co o tom chcete říct? Mluvte tak, abyste sami sebe slyšeli, by se dalo říct, že je první dohoda, jo, nezneužívejte jazyk, tak, jak se to běžně dělá, naslouchejte tomu, co říkáte. Druhá je taky velmi zajímavá, že jo, vlastně, jakoby netvořte si domněnky, jo. Musím říct, že jsou zajímavý, ta druhá, třetí dohoda jsou zajímavý v tom, že si myslím, že oni se doplňujou, jo. Ta netvořte si domněnky, řekl bych, že se mnohem víc týká ženského světa, protože animus u ženy má tendenci tvořit domněnky a myslí si, že jsou to pravdy. Jo, ta žena jako se, ona jí nenapadne, že to je domněnka, to jí, proč by o tom takhle měla přemýšlet. To je, takhle to je, jo. Já jsem vždycky, když jsem díl v nějakém vztahu byl, třeba 20 let, tak jsem zjistil, že jako nedorozumění začíná ve chvíli, kdy ta moje partnerka si vytvoří nějakou domněnku, samozřejmě, že to se mnou nekonzultuje. Proč by to konzultovala? Ona ví, že to tak je. Já to jenom poznám podle toho, že se ke mně chová úplně jinak, než jak to já mám. Podle toho to vždycky poznám. A když to chvilku trvá, tak začnu zkoumat, o kterou domněnku tentokrát jde. Někdy se podaří předejít konfliktu, ale většinou ne. Takže to je ten ženský animus, jo? Ten dělá těm, že nám tady to. Proto teda je, jako by se dalo říct velmi jednoduše, nemůžete nikomu říct, ať si netvoří domněnky, to prostě nejde. Ale kdybyste snad náhodou měli dojem, že to, co se odehrává, úplně neodpovídá, jak si to, co ve vás se odehrává, úplně neodpovídá tomu, co se děje jako okolo vás, zeptejte se. Například, prosím tě, napadlo mě, jak ty vlastně vidíš to a to? Místo toho, já vím, jak ty to máš. Já vím, co ty si myslíš. No tak zkuste to takhle, jo. Je to hygienický, skutečně. Stojí to za to. Ta další dohoda se samozřejmě týká osobní důležitosti. Samozřejmě neříkám, že je to jenom pro muže nebo jenom pro ženy, ale myslím, že tahle ta předtím je víc pro ženy, zatímco ta o té důležitosti je víc pro muže. Jo, protože já myslím, že je šitnost takhle. Víte, proč ženy se domnívají, že muži jsou ješitní? Ženy nechápou mužskou dokonalost. Proto si myslí ženy, že muž je ješitný. Není. Muž je perfektní. Má to samozřejmě kořen už někde v pravěku, protože ten chlap, který jde na lov, tam nemůže jít s pochybností o sobě. Jinak nepřežije. A tohle to samozřejmě logicky je přenesený až teda do té dnešní doby. Je tam problém ten u toho domestikovaného, civilizovaného člověka, že on vlastně, bych to řekl, že když ten muž v rozporu teda se skutečností je fakt přesvědčený o té své dokonalosti, tak pak vzniká ten problém. Já vždycky uvádím ten příklad, že ke mně jednou usedl do křesla takový chlapík. Já jsem věděl, jak on řeší problémy s manželkou. Jo.
Páč, my jsme tu manželku přesvědčili, ať od něj odejde. Jo. Ona pravidelně z dovolených přijížděla s monoklama. Jo. A on si ke mně jako sednul do toho křesla a řekl, ještě mi je můj největší problém. Já jsem to věděl, ale mě zajímal jeho názor. Jsem prostě nejlepší. Tak to je ten problém, jo. Tam je ten problém. A vlastně to je ta věc o té důležitosti. A samozřejmě oni mají, ty indiáni, mají takový argumenty, který pro Evropana jsou někdy trochu nesrozumitelný. Oni říkají, zkuste připustit, že nikdo nic nedělá kvůli vám. Ono to totiž v euroamerické zóně často tak vypadá. Že někdo dělá něco kvůli vám. A ty indiáni říkají, ne. Nikdo nic nedělá kvůli vám. Vždycky kvůli sobě. Vždycky. Že se vzpírá všecko v člověku. Jo? A to je vlastně na těch dohodách zajímavé, že ty indiáni jsou sice úplně jako primitivní. Je to ta filozofie pro ty chudý. Ale jdou tak hluboko, že když tu stopu sledujete, tak zjistíte, že nikde nekončí. Ona nemá vlastně konec. Můžete jít hlouběji a hlouběji a hlouběji a v tom poznání, že nikdo nedělá nic kvůli vám, který vám zpočátku připadá absurdní, protože vy přece všecko děláte, jenom kvůli tobě. Se obětovala. Nikdy. Kdyby to totiž tak bylo, tak mu to nikdy nemůžete vyčítat. Děláte to jenom kvůli sobě. Jenom kvůli sobě. A myslím si, že na planetě momentálně bude tak 20 lidí, kteří něco dělají pro druhý. Opravdu. Jinak všecko děláme jenom kvůli sobě. A na to upozorňují ty indiáni. A je dobrý to vědět, jo? Protože samozřejmě ono je to lepší, když vám někdo lichotí. Když vám řekne, že jste debil, to jako pochopíte, že se vás to netýká. A když vám říká, jak jste skvělý, jo? Velmi tak rozumí. Taky to nedělá kvůli vám. Nikdy. Nikdy. Jo, takže toto, když člověk začne chápat, tak samozřejmě je mu trochu líp na světě, protože nic z toho, co se vlastně odehrává, si nebere osobně. A pak je ta čtvrtá dohoda, která vlastně z nich je asi nejzajímavější, i když zní úplně nejblbějc. Všecko, co děláte, dělejte nejlíp, jak umíte. Což samo o sobě by nestačilo, kdyby k tomu nebylo dodáno, ale nesnažte se to dělat líp, než to umíte. Protože to má dvě úvratě. Když to nedělám nejlíp, jak umím, tak nemůžu být naplněn. Pokud to nedělám nejlíp, jak umím, nemůžu být naplněn, protože podvádím. Podvádím primárně sebe. A jestliže podvádím sebe, nemůže naplňovat moje srdce jako ta kvalita toho, co dělám. A samozřejmě, když se to budu snažit dělat líp, než to umím, tak budu vždycky ve stresu. Ale můžu vám říct ze zkušenosti, zcela jistě jí máte taky, my ty čtyřidové hrajeme 20 let, že vlastně, když něco děláte dlouho, nejlíp, jak umíte, tak zjistíte, že po 20 letech to děláte výrazně líp, než před těma 20 lety. Protože když něco děláte, tak se to učíte. A tím, že to děláte, tak to samozřejmě budete dělat čím dál líp. A proto vlastně tahle dohoda má velký smysl. Jarda k tomu dodává, že je to dohoda velmi praktická, zatímco tam ty předtím vypadají spekulativně, já to teda tak nevnímám, podle mě na nich není spekulativního vůbec nic, jsou velmi zásadní všechny, tak tady ta je zvláštní v tom, že vlastně nás vrací zpátky do toho dětského stavu. Když člověk jako naplno dělá to, co přičem si vlastně hraje. Jo, hraje si, je uvolněný, zároveň je naprosto napojený, ve vší vážnosti koná určitou aktivitu jako bohoslužbu. A v tom je vlastně něco, co by se dalo říct, že nás vrací zpátky k těm dětem, že vlastně se otvírá znovu to srdce. Jo? A to je vlastně na tom to dobrý. Takže jasně, když jsme pak jako... A když jsme tam, že jo, my jsme řešili, jak to budeme dělat. Jak se to jako předá. Fakt půl roku jsme se scházeli, furt jsme se o tom bavili, teď jako já nevím, jak to budeme dělat. Pak jsme vymysleli dvě věci. Říkali jsme, hele, budeme dělat, vždycky to divadlo bylo spojené s hudbou, tak já jsem říkal, já nevím, jak to máš ty, ale já když něco dělám a chci se na to fakt soustředit, tak vlastně úplný ticho není špatný. To Jarda právě říkal,
že měli jednoho toho profesora, který se jmenoval Otlučka, který měl ohromnou autoritu a jednou přišel do té třídy, jakože bude suplování. Profesorka nepřišla. Tak budeme suplovat, budete mít samostudium, můžete si studovat odborné časopisy a ve třídě bude absolutní ticho. Zavádlo absolutní ticho. Po 20 vteřinách Otlučka řekl, jelikož absolutní ticho škodí, povoluje se mírný šum. A my jsme si říkali, že jako ten šum bychom mohli dělat tou hudbou, jo? Potím by mohla vlastně bzučet hudba, ne jako moc nahlas, spíš jako podprahově, a ona tím, že já to taky tak mám třeba, když píšu, nebo fakt jako se chci na něco hodně soustředit, tak mám pár takových jako meditačních jakoby modelů, který si tam pouštím a nechám je běžet, téměř právě podprahově, ale vím, že pracují tak, že zlepšují, že jakoby rozšiřují to vědomí. Ani to neslyšíte. To pozornost to jako nezaměstnává. Ale dělá to něco s vědomím, že přestane být tak lineární. A říkali jsme si, ty diváci nebudou věnovat, samozřejmě všichni mají vždycky v oči jenom pro Jardu, že jo, to je jasný. A zatím něco bzučí, ani si toho nevšimnou a najednou se uvolnějí. Teď se jim ta mysl jako, jakoby otevře a může to začít jako fungovat, jako když ten pluh otvírá tu zem, do které se pak líp můžou sázet ty semínka. Takže to jsme si řekli, že ano, takhle bychom to mohli zkusit dělat. Pak jsme si říkali, ale vždycky potřebujete ten klíč, jo, najít ten klíč. A my jsme pak vlastně zjistili, že ty dohody jsou nejzajímavější v tom ohledu, že vlastně nastolují nebo pojmenovávají vztah mezi jednotlivcem a kolektivem, společným kmenem. Protože vlastně to je to, co řešíme dneska. Možná jste postřehli, že nevím, jestli je to kmen, to už je jako stát, že jo? Stát je jako divný kmen, ale že vždycky, když máte a musíte se účastnit společenství, člověk sám nemůže přežít, je to kolektivní tvor. Ale když má být v tom kolektivu, tak ten kolektiv za to něco chce. Chce vaše kompetence. On je chce. A pokud má být to společenství zdravý, tak musí nacházet zdravý poměr mezi kompetencema, který to společenství chce a vyžaduje, a mezi kompetencema, který ponechá tomu jednotlivci. Jinými slovy, už ty indiáni, ty toltéci, o nich se říká, že mají kořeny nějakých 1500 let před Kristem, museli tohle řešit. Tu otázku museli řešit. Protože samozřejmě, že to společenství má tendenci chtít víc, protože se líp organizuje. Čím víc kompetencí vezme tomu jednotlivci, tím líp to jako kdyby funguje. Potíž je to ale v tom, že když si jich vezme moc, no tak začnou být ty lidi nemocní. Duševně i fyzicky. Protože člověk tady není proto, aby sloužil tomu společenství. Má mezi tím být ideální poměr. A proto ty dohody míří tímhle směrem. Jo? Oni nás vlastně vracejí zpátky k našim kompetencím, abychom si uvědomili, kdo jsme, kolik toho jsme ochotni odevzdat tomu společenství, ale kolik si toho hodláme vzít zpátky. Případně to ani neodevzdat. Jo, dneska, jak víte, se rodí děti, které nic neodevzdávají. Rovnou prostě, jo, taky proto vozejí ty učitele do Bohnic, jo, protože byli zvyklí, že to bude, jak si učitel řekne. A ono najednou hubelec, jo. Žádný, jako. Nebudu odevzdávat kompetenci, jo. Dneska jako ty autáci, to je, ty jsou nejlepší. Říkají jim, že nepřišli vůbec diskutovat. Vůbec. Normálně neodevzdávají nic. Nic ze svých kompetencí, jo. Takže mám dojem, že tohle je na tomto zajímavý, jo. Pak jsme, to znamená, že jsme hledali tenhle ten kód a tenhle ten klíč a pak jsme si řekli, to teda pozoruju vždycky, nevím, jestli jste si toho všimli, jo. Když mluvíte o dětech, nebo o studentech, nebo o škole, tak všichni se okamžitě stávají dětmi a žáky nebo studenty. Většinou jsou v tom publiku tak dva, který stuhnou. A to jsou ty učitelé, kteří to berou hodně vážně. Hodně vážně. Z tohohle si nebude nikdo dělat legraci. Vy nevíte, jak je to těžký s těma žákama. Jaký materiál nám sem chodí. Ale jinak, neberte si to osobně. Jinak je to tak, že samozřejmě každý se stává tím dítětem.
A každý se stává tím studentem, protože to vlastně umíme nejlíp, že jo. Já jsem měl nejlepší zkušenost s mojí matkou. Je to asi možná 15 let, co jsem teda naposledy vzal sebou na dovolenou. Nám říkali vždycky ty mistři, až budete se cítit fakt dobře, vemte rodiče na dovolenou. Já jsem se takhle dobře cítil. Tak jsem ji vzal na dovolenou. Myslím, že to bylo naposled. A ještě zajímavý na tom bylo to, že vlastně jela moje generace. My jsme měli děti, tenkrát jim bylo 6-7 let. A ta máma tam byla jako jedinej takovej jako senior v tomhle smyslu, jo? Že o tu generaci byla starší, tak si tam tak spíš jako jela takový svůj jako program. A jednou jsme něco grilovali. Děti, jak víte, vždycky vytvoří kmen, že jo. Když je pustíte, necháte aspoň chvilku, tak oni hned jsou mají kmen, prostě tam si jako řeší svoje věci. Je to výhodný, nemusíte se o ně starat a přitom víte, že oni se postarají sami o sebe. A nevím proč, jak jsme grilovali, tak přišla řeč na to, do jaký míry mají děti reagovat na očekávání svých rodičů. Jako vyhovovat těm očekáváním. Tak jsme tak o tom jako vedli, že matka seděla takhle trochu stranou. Vypadalo to, že ani neposlouchá, ale zřejmě poslouchala velmi dobře. A pak se zvedla. Neřekla k tomu jediný slovo, ale se zvedala, že půjde jako spát, tak řekla, žádný dítě není povinný vyhovovat očekáváním svých rodičů. A dej děti spát. To bylo čistý, úplně čistý. Protože to, že na sebe člověk bere roli toho rodiče, to vlastně dělá, no každý to dělá z jiných důvodů, ale prostě tím dítětem je každý automaticky. Jo? Rodičem být musí, takže nemůžou tady ty děti jakoby. Takže to se mi zdálo zajímavé a proto jsme vlastně proto jsme to začali brát touhletou cestou, jo? Že se zaměříme na ty děti, na to, jak se odebírá ty kompetence, jak se jich odebírají už těm malým dětem, už vlastně od malička. Pak jsme hledali ty klíčové věty, že o tím jsme jakoby začínali. To byla vlastně největší sranda vždycky, ty setkání. Každý nosil ty věty, které si pamatuješ, že z dětství. A pak jsme vybírali ty úplně jako například okamžitě se uklidni. To je přece geniální. To, o tom nesmíte přemýšlet. Protože to je prostě tak jako něco, to jsou vlastně koany. Jo. Okamžitě se uklidně na vás křičí rozuřený člověk. Navíc jako, já nevím, jestli jste si někdy se vám ne, že jo, ale někdy se stane některým tady ještě po takovým zbytkům lidí na planetě, takový trošku jsou to neandertálci, oni se někdy rozlobějí. Většinou jim to trvá díl, ne okamžitě, jo, než člověk jako vychladne. Okamžitě to rozhodně a to chceme po těch dětech, jo. A pak je výborný, že když ty dítě tohle nedokáže, tak mu ještě řekneme, teď běž k sobě do pokoje a vrať se, až budeš normální. Jo. To je taky skvělá věta. Jo. Jako, k sobě do pokoje to snad ještě ví, co jako znamená. Ale co znamená vrať se, až budeš normální? Co je normální? Co to je jako být normální? Jako, jak na to člověk přišel? Být normální. No a pak teda milujem ještě to je taky krásný, že jo? Zmys. To nám říkala jedna maminka, že fakt její syn, když řekla to tomu synovi, a on prý udělal 3 kroky dozadu, protože dítě je nastavený vyhovět. Dítě vás miluje, bezmezně. A ono rádo vyhoví, když může. Jo? Tak on udělal 3 kroky dozadu a pak řekl, já nevím, jak to mám udělat. On by tak rád zmizel. Takže tyhle věty jsme, jo, to jsme hledali, na čem se jako shodneme a věděli jsme, že ty lidi to budou tomu rozumět, že to bude jako ten způsob, kterým se to dá jakoby předávat. A pak bylo teda samozřejmě zajímavý, když jsme si říkali, to jako, pro jaký to bude publikum vlastně, jo. Jako je to indiánská filozofie, bude to někdo chápat, bude to někoho vůbec zajímat. Já jsem teda věřil tomu, že jo, protože jak dělám tu terapii, tak to už vím, jo, že vlastně v lidech ten archetyp toho indiána je velmi jako silně oživený a zvlášť teďka v těchto dobách, které jsou katastrofální, tak vlastně ta duše nabízí nebo hledá něco, kde ještě člověk byl stabilní a to většinou je tady ten stav.
Jo, nevím, jestli víte, že většinu těch výškových budov postavili Indiáni, protože oni nikdy neměli tu závrat. A Jung tohle vysvětluje právě velmi zajímavě. On říká, Indián nezná ten pocit, že je něco víc než někdo jiný. On ten pocit prostě nezná. Proto nehrozí mu takzvaná horská nemoc, což je nemoc lidí, kteří hodně rychle vystoupají po společenském žebříčku a pak opravdu mají takový závratě, že někdy jako omdlívají. Jo, protože právě jako nestihli se jako přeladit, ale řešejí to teda často. Myslím, že dneska je to skvělé řešení kokain. Jo. Mě říkají vždycky ty lidi, už podle čeho poznáš, že jsi bohatý, že jsi závislý na kokainu. Říkám, no jasně, ale to mají Indiáni, aby mohli žít ve výškách nad 5000 metrů. Jo, ale vy to máte proto, abyste se mohli pohybovat prostě mezi sráčema, že jo, když to řeknu takhle jako hloupě. A nebylo vám z toho blbě. Jako. Takže jako by ty Indiáni závrat nikdy neměli. A proto nás teď v době, která je velmi vychýlená a vlastně rozbíjí nám pocity naší jakýkoliv, o stabilitě se vůbec mluvit nedá. Stabilita není slovo, které je možné aplikovat na dobu, ve které žijeme. Ale proto se objevuje ten archetyp toho Indiána jako právě něco stabilizujícího, něco, co nás kotví. Jo? Něco, co nás kotví někde hluboko ještě v naší minulosti, která je samozřejmě pořád s náma, že? Je velmi, velmi živá. Takže já jsem věděl, že tohle by mohlo být jako zajímavý. Věděl jsem, že bude dobrý, když se to jakoby udělá tak, aby, jak říkám, ty lidi tomu mohli rozumět. A vím, že bylo nejzajímavější snad úplně to, že když jsme to konzultovali právě s divadelníkama, s nějakými odborníkama, tak oni říkali, no ale to není divadelní představení. Tam nějaký lidi hrajou hudbu a někdo tam vepředu mluví. Dokonce první recenze, které vyšly v novinách, byly přesně tohle toho typu. Jo. A pak se najednou zjistilo, že na to furt chodí lidi. A že jich chodí furt víc a víc. A prostě ono 20 let je to vyprodaný, že jo. Což se mi líbí ještě v tom, že to je úplně mimo všechny oficiální struktury, jo. V Národním divadle hrajou něco 5 let, tam už to tam se tadyhle někde se o tom píšou titulky obří. A my to hrajeme 20 let prostě naprosto mimo zájem jako oficiální struktur. To je dobře, jo. To je velký vyznamenání pro nás. Že nás fakt ignorujou. Já jsem za to rád, jo. To je dobře. To bylo to podobné, jako když Patočku pohřbívali a nad tím hřbitovem lítali helikoptéry. Jo. Nebylo slyšet, co říká ten kněz. To nebylo slyšet. Jo. A někdo řekl, ten establishment mu nemůže vzdát větší poctu. Než tímhletím. Ještě po smrti ho chtějí umlčet. Ještě po smrti. Takže já si myslím, že to je v tomhletom smyslu dobrý. A bylo nejlepší, když jsme to hráli 2-3 roky. Tak tyhle lidi, co nám to vymlouvali a co říkali, že to není žádný divadlo a že je to úplný krok vedle, tak říkali, skvělý komerční tah. To taky miluju. To miluju ze všeho nejvíc. Že já některý lidi pamatuju ještě fakt z dobu hlubokýho komunismu a oni... Vypadá, že paměť nemají, jo? Na mě to vždycky působí. Jestli znáte ten vtip, jak přijde ta paní na ten úřad a tomu chlapíkovi, co tam je, říká Heil Hitler. A on říká, už máme demokracii. Já vím, ale vy jste tady furt. Tak, tak tam jako, to já mám rád, když znám tyhle ty lidi a vidím je prostě celou tu dobu, jak jsou vlastně pořád stejný a jenom jako se myslí, že teďka jsou demokrati. Takže ty nám říkali, že to je dobrý komerční tah. No. A teď by možná stálo za to, já nevím, jak to přesně myslel Standa, ale tady jsem se teda snažil načrtnout, o co jako nám jde, jo, nebo proč to takhle děláme, a že my sami jsme samozřejmě překvapení. Ale ono totiž je zvláštní na tom to, že když jsme to začali hrát, tak on byl rok 2004, teď je rok 2024. A ono to, ano, jednu chvíli to trochu vypadalo. Já vám dám studium místo toho teplýho, jo? Bože, děkuju. Ale to jste mi připomněl, já jsem jednou byl na nějaký vernisáži a tam byla manželka Ivana Jirouse, jo. Bejvalá už. Magora, jestli si pamatujete. A já jsem tam právě na té vernisáži mluvil a takhle jsem tam měl kousek piva, který, a pak jsem se vrátil, říkal jsem, Hergo, to je takový, k tomu říká, Větrák, tak abych si dal jako nový. A tahle ta paní Jirousová řekla, mohla bych to vypít. Já jsem říkal, vy byste to chtěla? Já to miluju. Víte,
já jsem s tím svým manželem prostě chodila všude a on furt jako jak mluvili, tak prostě mu to vždycky zvětralo a furt vždycky chtěl to čerství pivo a já jsem to po něm vždycky dopíjela. A já to tak mám ráda. Tak říkám, tak když vám to udělá radost. Ale vlastně chtěl jsem říct, že když jsme to začínali hrát, tak v tom roce 2004 jako byl ten svět jako nějakej, že jo. Pak najednou se blížil ten rok 2012, tak všichni upadli do paniky, že jo, že teda teď jako se něco stane opravdu jako velkýho. Málo kdo slyšel ty indiány, co říkají ty indiáni, že jo, že soustřeďte se raději na motýlí let. Očekáváte možná hroucení jako skal a nějaký prostě šílený jako katastrofy. Ono spíš to bude jemný. A nevím, jestli jste to zachytili, já už jsem tenkrát byl přesvědčený o tom, že pokud někde se stane změna, protože tím, že já dělám vlastně tu analytickou psychologii už dlouho a tu terapii, tak jsem, moje zkušenost je prostě téměř bez výjimky, nebo vlastně úplně bez výjimky, stejná, ke který došel Jung, že totiž to rozhodující je to, co je nejhlouběji. To, na čem stojí ta naše bytost. My máme většinou pozornost zaměřenou tady jako nahoru, jo, do těch vrchních sfér. Tam se to, co je dole, projevuje jako symptom, čemuž my říkáme život. Ale to rozhodující je tam dole, tam hluboko, tam, kde kotví ta naše existence. A tam došlo k té změně. Tam ta změna proběhla. Samozřejmě pro většinu lidí úplně neviditelně. Jo, ty první plody té změny můžeme vidět teď. Jo, oni už jako probublávají a pro nás už začínají být viditelní. Proto se ty lidi tenkrát smáli, že jo? Ha, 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 si čekali, co jste čekali. Vlastně nic nestalo, že jo? Ha, ha, ha. No, tak teď to jako můžeme vidět. Takže samozřejmě to byla zajímavá doba, kdy se zdálo, že dojde k nějaký jako změně v tomto smyslu, že to třeba nebudeme už vůbec muset hrát. No a podívejte se prostě. Jo. Myslím si, že dneska po téhle stránce to, co chce ten systém po člověku, je daleko obludnější a zrůdnější, než bylo tehdy. Jo, jako, že opravdu vlastně to, kam se to jako dostává, mě to trochu připomíná slova Milana Machovce, který říkal, že doba, která chýlí ke konci, se sama stává svojí vlastní karikaturou. Blbý je, když se s tím identifikujete a už to nevidíte. Když opravdu začnete řešit korektnost, opravdu začnete řešit nějaký jako pohlavní orientace. Opravdu začnete řešit slova, který můžete a nemůžete používat. Když to skutečně začnete řešit, tak jste úplně v háji. Jo, protože to už se vezete s tou karikaturou. Jo, ta doba je vlastně sama se stala svojí vlastní karikaturou. Takže je zvláštní, zvlášť po tom covidu, to bylo taky ohromně zajímavé, že s lidma, se kterýma dřív nebylo možné vůbec mluvit, protože vám říkali, si furt něco vymýšlíte, jako. Tak pak stačil prostě dva roky, že jo, týhletý pakárny, cvičení celoplanetárního a myslím si, že většina lidí, kteří tenkrát mohli říkat, že to přeháníme, tak dneska vlastně vidějí, že to ne, že přeháníme. Jo, jako naopak bych řekl, že člověk jako nedohlídne obludnost a zrůdnost jako toho, jako co je tady vlastně jako v tom prostoru. A samozřejmě myslím, že to, co je taky ještě zajímavé pro nás, že můžeme vidět změnu pole, protože změna pole, kterou přinášejí diváci, pochopitelně, je markantní a za těch 20 let se to posunulo ohromným způsobem. Jo, tam, kde zpočátku možná některý tak jako koukali ještě jako podezíravě, co je jim to jako předkládáno. Jeden člověk na nás vlastně volal, že vybízíme, jak to říkal, ne k chaosu, ale k takový jako destabilizaci, jo? Jakože vlastně jako to, co anarchie, použil slovo anarchie. Ani nevím, jestli věděl, co vlastně to slovo znamená. Ale použil to slovo a Jarda mu říkal, a vy jako tu anarchii, která je v tom systému oficiálním, nevidíte? To vám připadá, že je fungující řád? To je anarchie. To je anarchie. Mimochodem, anarchie ve skutečnosti znamená svět, který je odříznutý od archetypů. Anarché. Jo, toto vlastně znamená. Proto ten svět, který je anarchický, vlastně nemá šanci žít. Protože ty archetypy ho vyživují. Ty archetypy dodávají vlastně tu energii a ten smysl. Proto anarchie je vlastně jakoby, to je opravdová katastrofa. A to si myslím, že můžeme vidět víc a víc. A já bych ještě teda, když už jako, teď jsem spíš mluvil jako za tu věc jako takovou, jo. A teď bych teda k tomu řekl něco osobnějšího. Protože
já jsem měl tu šanci úžasnou 20 let se účastnit nějakého procesu, který mě pak začal postupně připadat jako, že jsem v laboratoři. Že jsem prostě v laboratoři. Protože ono, vemte si, že to je, tady vepředu je chlap a ten prostě drží ten prostor. Já se o to nemusím starat. Vím, že prostě to, jak on to udělá, je naprosto v pořádku. Tak si tam prostě dělám jako svý, vytvářím spíš tu atmosféru, jo, tvořím vlastně nějaký druh proudu hudebního. A to děláme 20 let. A za těch 20 let, musím říct, nevím, kolika stádiama jsem prošel. Myslím si, že nejšílenější stádium bylo zhruba mezi 5. a 7. rokem, kdy jsem přesně věděl, co přijde. Takže jsem tam měl hodinky a říkal jsem si, ještě hodina a půl. To bylo stádium jako. A teď jsem si říkal, protože ono je totiž na tom nejzajímavější, že když něco děláte, on tomu Hrabal říkal, umělej osud. Dělejte věci. A čím víc ty věci ve vás vyvolávají odpor, a to, po čem jste nejdřív toužili, například ten muž, anebo ta žena, ve vás teď vyvolává masivní odpor, tak prostě vydržte. Vydržte. Protože věřte tomu, že se dostanete k zajímavější úrovni, než ve který jste teď. Protože jestli teď od toho odejdete, tak se nedozvíte a nedostanete ten poklad, který to pro vás má. A já jsem prostě věděl, že ego jede prostě, jede a jede a jede. A říkal jsem si, to jak dlouho ti to vydrží, jako jo. Tak ty 2 roky byly asi nejhorší. Pak vlastně, protože jsem to neživil, říkal jsem si, když jako něco neživíte, ono to jako vlastně přejde. A pak se najednou stalo něco, co jsem vůbec nečekal. Že do té doby jsem tam něco třeba hrál na tu kytaru. A pak najednou, už někde jsem byl já, někde byla ta hudba, někdy se mi to dařilo líp, někdy se mi to dařilo míň. Někdy jsem z toho měl lepší pocit, někdy horší. A pak najednou jsem zjistil, že jsem vevnitř jako v té hudbě. Jako v ní, vevnitř jako. A to dělám hudbu od svých asi 12 let, jo. A najednou jsem byl vevnitř. Nebylo to, že jako něco jako hraju. Ono to začalo jako dělat samo. A já jsem jenom byl vevnitř v tom. A jenom jsem jako, jak když plujete po řece, jo, a jenom jako určíte ten směr třeba. Můžete někdy zrychlit, někdy zpomalit, ale vlastně to nese ta řeka. Ten proud, ten duch, jo, ta síla. A najednou se stane, že zapomenete. Jo, teď se mi často stane, že jdeme hrát. Ty vole, a ono to končí. Kde jsem byl? Někde určitě jo. To je nádherný, jo. To vlastně musím říct, že jako tohle já považuji za tu práci, proto ty alchymisti, jo. Já si pamatuju, když poprvé jsem se dozvěděl něco o alchymii, tak mi to říkal profesor Roubínek, to byl kolega právě z Kočilův, on nás učil na té škole, my jsme chodili na takovou konzervatoř, dneska se jmenuje Ješkova, vlastně možná se jmenuje Ješkova, tenkrát se jmenovala Večerní lidová konzervatoř pro pracující. A já samozřejmě jsem tam šel, že, protože jak jsem chodil na ten literární seminář, tak mi ten vyskočil a říkal, no, chcete přijít tam, mám tu školu, jako, na černíctví. Tak jsem se tam šel podívat, že. Bylo výborný, tam byli ohromní duchové té doby, protože oni taky jak to v té kotelně. Oni nemohli nikde jinde být, tak byli tady prostě, jo, zašitý. Takže fakt fantastický, prostě fantastický tvůrci, autoři, filozofové, jo, jako jsem tam chodil na tvorbu textu. A vlastně potkal jsem tam tady toho Roubínka, který vlastně hrál, to jsem ještě předtím nevěděl, hrál to divadlo s tím profesorem Vyskočilem. A on mi jednou řekl, a vy víte, co to je ta alchymie? A říkám, alchymie, jo, to byly takový ty pitomci, co chtěli vyrobit zlato, že jo. On. Víte, představte si, že alchymista je člověk, který vstane a pomodlí se. Potom jde k sobě do laboratoře, ohřeje vodu na 100 stupňů a nechá ji vychladit. Pak se zase pomodlí a jde si po jiných věcech. Jsem říkal, to bych taky mohl být alchymista. A on říkal, a on to ten člověk, víte, dělá 35 let každý den. To už mě trochu zarazilo. 35 let každý den. A já říkám, a proč jako?
A on říká, víte, oni se stanou dvě věci. Za prvý, a to nikdo neví proč, z té vody se stane těžká voda, taková ta, co jí vyrábějí pak v těch laboratořích, kterou potřebují na tu atomovou bombu a taky na jiné věci. Nikdo neví proč ta stejná voda, kterou ohříváte 35 let na 100 stupňů a necháte ji vychladit, proč se z ní stane těžká voda, nikdo to neví. A on říkal, to jsem teda užasil samozřejmě, že jako každý chlap, já se o ty technologie moc nezajímám, ale tohle samozřejmě říkám, ty vole, těžká voda, takhle vyrobit. A on říká, ale víte, to je jenom vedlejší produkt. Ten alchymista se stane lepším člověkem. Víte? A to je na tom to zajímavé. Tak jsem tomu sice vůbec jako nerozuměl, ale zdálo se mi, že je na tom něco zajímavého. A proto se mi zdálo zajímavé i to, že jak si tato možnost, tato příležitost jako alchymisticky obrábět něco, co samozřejmě je v nějakém pohybu, jo, není to jako statický, jsou tam furt jenom ty čtyři dohody, ty jsou jako stálí, ale když někdo by přišel na to už vlastně za rok, když tam někdo přijde, tak je to představení výrazně jiný, protože Jarda má takovou metodu, já tomu říkám sněhová koule. Jo, on má to nějak poskládaný a velmi často, vlastně pravidelně, během toho má takový tři, čtyři jako nový momenty, jo, se jako zarazí, že no, tady něco tam jako řekne. Člověk to samozřejmě zapomene, že jo, druhý den to já samozřejmě už nevím, ale on jo. A druhý den k této jedné větě přidá ještě jednu. A třetí představení přidá další dvě. A takhle se na to nabaluje nová vlastně celá jakoby vibrační záležitost. Samozřejmě do momentu, my jsme myslím, že vrcholu to bylo, to představení má zhruba kolem 2 hodin a byla doba, kdy mělo skoro 3 hodiny. Protože on to nabaloval, ale nic nevyhazoval. A ten náš technik mu říkal, Jardo, já slyším, co si ty lidi říkají, když odcházejí. Říkáš, bylo to krásný, ale trochu dlouhý. Takže postupem času jsme se naučili, například mu nesmíme říct, ať to zkrátí, protože to vždycky pak je delší. Vždycky mu říkáme, udělej to, jak potřebuješ. Ale postupem času právě tím, že on tam nabaluje ty nový témata a do toho nový jakoby celý ty jakoby kapitoly, tak pak naštěstí samozřejmě zjistí, že to musí jako vyhazovat. Proto tam máme ty hodinky. A já nikdy mě nezbyde nic jiného, než vlastně do toho vstoupit tou hudbou, jakože mu dávám najevo, že už jako je tam, jo, jako on mě pak tam nechá 5 minut ještě vysmažit, protože to potřebuje doříct. Takže je to takový velmi, velmi zajímavý dialog, ale právě ohromně zajímavý na tom je to, co říkám, jakože postupem času se tam obrábí vlastně ten člověk. Ten člověk, jo. A samozřejmě dneska vidíme i, co to dělá s tím publikem, respektive proč to publikum tam přichází. Já jsem měl jednu studentku, která jednou přišla na naše představení, to už je velmi, velmi dávno, a já jsem jí říkal druhý den, co jste na to říkala? A ona, no já jsem ani tak nesledovala to představení, ale ty lidi. A já jsem říkal, a co jste si všimla? A ona, jsou tam 3 kategorie diváků. První se hodně smějou. A vůbec nevědí čemu. Těch je nejvíc. Druhá kategorie diváků. Ty už trochu víc vědí, o čem to je, a ty se vůbec nesmějou. Ty tuhnou. A třetí kategorie, ty už to mají integrovaný a ty se smějou od srdce a velmi dobře vědí, čemu se smějou, co jim na tom připadá tak zábavný a vtipný. A já říkám, a vy jste v které kategorii? Ona mezi první a druhou. Možná bych k tomu řekl ještě poslední věc, než se pustíme do nějaké diskuze. Pro mě je vlastně nejzajímavější asi to zjištění, jak je tahle země indiánská. Protože, nevím, jestli ta země, jo? Myslím ty lidi, co tady žijou. Protože mě jednou říkala jedna moje studentka, že měla, ale to už je fakt dávno, to je přes 20 let, jako co s tím přišla, říkala, já jsem měla takový sen, kdy za mnou přišel Indián a říká mi, my Indiáni už velmi dlouho hledáme mezi bílými nějaký kmen, kterému bychom mohli předat své učení. Zatím marně. Vždycky něco jde a něco nejde. Většinou to nejde. A konečně jsme vás našli. Tak jsem zjistil, kolik snů se zdá lidem tady u nás, ve kterých vystupují Indiáni, jak jsou ty sny zajímavý, jo? Jak přinášejí nějakou moudrost, nějaké ponaučení. A mně se zdá vlastně dobrý to, že tady to je to upozornění na to indiánství v člověku,
Protože indiánství, myslím, nespočívá v tom, že člověk odejde jako do lesa. Indiánství spočívá v tom, že se znovu zaměřuje na ctnosti srdce. V tom spočívá indiánství. Můžete klidně žít prostě v paneláku. Ale pokud se budete zaměřovat na ctnosti srdce, tak se stáváte indiánskou bytostí. Protože to je to, co toho indiána zajímá. Ne to, jestli jste generální ředitel a kolik peněz jste právě vydělali, ale jestli vaše srdce je čistý, jestli je čestný, jestli si něco nenalháváte, jestli žijete ve shodě se svýma vnitřníma pocitama a jestli svým druhým bližním třeba zbytečně neubližujete. To jsou ty věci, které pro ty indiány jsou klíčový a rozhodující a na který se tady hodně zapomnělo, protože jsme se právě soustředili na ten výkon a na to jako zasloužit si svoje místo ve té společnosti právě tím, že odevzdám ty kompetence, až se stanu nemocným. Jo? A proto si myslím, že tohle je vlastně ohromně zajímavý a jsem moc rád, že se, že jako kdyby, myslím, že mluvit o renesanci je ještě předčasný, ale občas mám pocit, že malinko už začíná být cítit, jo? Právě v těch lidech, rozhodně ne ve všech, spíš to bude zatím menšina, ale působí to tak, že pro menšinu, pro tu asi kvalitativně zajímavější menšinu, tohle začíná být už téma. A ne to, jak říkám, jaký mám jako úspěch ve společnosti, ale to, jestli jsem ve shodě se svým srdcem, jestli můžu v klidu při čištění zubů jako se podívat na svoji tvář a nemám pocit, že ji ztrácím, jo, nějakou aktivitou, která je vlastně na hranici třeba prostituce. Což třeba zrovna v umění se děje často. Jo, jako my se mezi těma umělcema pohybujeme a víme, že jako velmi často je klíčový jako to, čemu se říká jako peníze, jo, nebo tyhle ty věci. My naštěstí tohle řešit prostě nemusíme. Tak máte někdo k tomu něco? Myslíte si, že takhle je to aspoň trochu jako načrtnu to. Já jsem o tom totiž doteďka nepřemýšlel. Jo? A vy jste mě trochu zaskočil tím úvodem, tak jsem si řekl, že zkusím to vzít. Protože já jsem si myslel, že budu mluvit jenom právě o tom, jak já se cítím na tom představení. A pak jsem si říkal, to je kravina. To je blbost. Musím ještě říct, tak než si to připravíte, jo? Že já mám třeba velmi rád takový ty momenty, já nevím, asi se to děje ve víc divadlech, jo? I když jako já třeba to mám tak, že moc do divadel jiných nechodím, za prvý na to nemám moc času a za druhý tam vždycky zažívám něco, co mě fakt nebaví. Protože většina těch věcí jsou jako inscenace, které jsou vlastně připravené a jsou v podstatě jenom jako reprodukované. Vypráví se šílená historka o tom, že v divadle na Zábradlí nepoznali ty herci, že tam nejsou diváci. Tam mělo přijet nějaký 4 autobusy, zájezd od někud, který nedojeli z nějakých důvodů a ty herci odehráli to představení a nevěděli, že tam nejsou diváci. Přiznám se, že se mi nechce tomu ani věřit. Já doufám, že to někdo jako si vymyslel takovouhle věc. Ale vím, že když chodím na tyhle, nebo dvakrát, třikrát jsem na tom z pracovních důvodů byl, protože někdo potřeboval se mnou něco konzultovat a já jsem vlastně vždycky z toho spíš velmi rozpačitej, protože mě ty reprodukce nebaví. To, že se tam něco připraví a se to reprodukuje, ono se to pak dohání tím, tou aranží a tou dokonalostí a tou perfektností. A proto mám mnohem radši situace v opačný, když někdo přijde na naše divadlo a za 5 minut se zvedne, na straně odchází, protože se tam špatně žongluje a nemáme tyhle ty hořící tyčinky. Tak to je pravda, to nemáme a ani mít nebudeme. Takže to se mi zdá zajímavý, jo, vlastně, a mám právě strašně, protože říkám, že se to možná děje i na jiných představeních, ale já mám nejradši ty situace, které bývají na začátku představení, kdy tam, protože do divadla se chodí většinou ve dvou a obvykle to iniciuje žena. Kdyby to inicioval muž, tak se jde do hospody. Nebo na fotbal.
tohle iniciuje žena a muž, který celý rok chodí na fotbal, pak té ženě řekne dobře, tak teda jednou za ten rok já teda půjdu s tebou do toho divadla. Jako. A on tam tak jako sedí prostě. A to je skvělý, jako. To je tak skvělý. Když to jako pozorujete, jak se jako škvaří prostě. Teď zpočátku ten odpor ještě narůstá, jo, protože to vůbec už není právě, není to ten výkon, jako on chtěl výkon, aspoň když už, jako. Výkon tam není. A pak se mu stane taková divná věc, že jako zapomene na to, jak je nasraný a jak je tam, jak tam nechtěl být. A začne jako to poslouchat. Teď vždycky vidím, jak najednou... Jo, tohle jako znám. A zhruba tak třeba po hodině, najednou už jako otevřenější, vezme za ženu za ruku, tu svoji ženu vezme za ruku, zejména tam, kde se mluví o vztazích, kdy ona se na něj podívá a řekne, že jo, viď? A on... Tak to miluju, tohle to miluju. A vím, že nám ještě říkali právě, jak hrajeme na té lávce, tam těch představení se hraje víc. A nedávno jsme se to dozvěděli, říkali nám to ty číšníci, říkali, my máme rádi, když tady hrajeme, když tady hrajete vy to představení. Po vašem představení lidé odchází s úsměvem, chovají se k nám zdvořile a poděkujou. A my říkáme, to není samozřejmost, no divili byste se, není. Takže tohle to jako přeladění, jo, to přeladění vlastně na tu rovinu toho, té schopnosti žít spolu a žít spolu v nějakém druhu harmonie, se mi zdá, že je taky třeba, já se přiznám, že když to třeba měsíc nehrajeme někdy i díl, tak se na to fakt těším z tohohle důvodu, že vím, že dojde, protože já si vždycky představuju, že to byl ten důvod, proč se ten kmen scházel u toho ohně. Jo, tady byl oheň, tady byl šamán, tady byly bubny, ten kmen se tam sešel, tančili spolu, zpívali spolu a vlastně se ladili na, to, na toho společného ducha. Jo. A mám dojem, že tady se to vlastně z nějakého zvláštního důvodu daří mnohem líp než třeba jindy. Jo. Že to je vidět, jo, že ty lidi, někdo někomu šlápne na nohu, dobrý, jako, v pořádku, nevadí. Jo? A jakoby ladí se to do té společné harmonie. A to se mi na tom zdá taky krásný. A to je vlastně pořád. Jo. To se děje vlastně pořád. Možná právě s narůstající chutí lidi chodí, i když už to třeba znají. Ale jak říkám, přijdou za 3 roky a říkají, to je to úplně jiný představení. Tak už má někdo něco? Já se chci teda, tak možná trochu víc osobně na vás, kolik práce nebo kolik času v tom, co vy děláte, zaujímá práce s klientem. Vy máte asi praxi ještě? Mám. Mám. Kolik toho času a kolik to, co děláte navíc, je vaše duševní hygiena? Jestli jste schopni odpovědět dál? No, doufám, že ty otázky aspoň trochu rozumím. No, kolik v tom objemu pracovní činnosti zaujímá práce s klientem? A kolik teda ještě to je další otázka, že to, co děláte navíc, tak je to třeba ne, nebo to bývalo, kolik to je pro vás duševní hygiena? Víte co, jako asi nevím, jestli budu schopný vám odpovědět tak, aby vám to k něčemu bylo, jo? Protože já třeba, když si vybavím kontinuálně jako svoji životní pouť, tak moje jedny z nejranějších vzpomínek jsou vzpomínky na zvláštní pocit, který ve mně vyvolával setkání s druhými lidmi, zejména s dospělými. Když jsem začal vnímat, jsem to neměl ještě pojmenovat, jo. Já bych tomu třeba řekl smutek, nebo nějakou, je tam jakoby něco chybí, jo. Vím, že já jsem vždycky si hrál před tím domem, teď tam chodili ty lidi a já jsem se jich prostě ptal, jak se mají. Mě to prostě zajímalo. Tam byla paní, která pravidelně chodila velmi roztrpčená, protože vždycky měla dojem, že mlíkař jí ošidil. Jo. Tenkrát se mlíko dávalo jako na, byla bandaska, že jo. Chcete 2 litry mlíka, tak se nabíračkou nabrali 2 litry mlíka. Tahle paní vždycky měla dojem, že dostala míň toho mlíka od toho mlíkaře. A já jsem jí vždycky, když přišla, jak jsem jí říkal, dobrý den, že vám to dneska dali dobře. Zase mě ošidila. To jsou moje vzpomínky, jo. Takže já vlastně nevím, jako kdy končí moje práce s klientem. Tehdy, když se na něj
vás jako terapeuta zaplatí, na to se ptám, jaký odpověd vašeho... Já se omlouvám, já to takhle prostě nemám. Nemám. Já se ptám takhle, to jako, jestli jste vyhořel nebo na práci. Já jsem Marka terapeuta, tak já se proto ptám, jako jak druzí dělají se svou energií ve prostředí. Já vám musím říct, že úplně stejně, jak jsem procházel určitým typem egoismu a jeho rozpouštění při těch čtyřech dohodách, samozřejmě tu terapii dělám díl, tu dělám vlastně dneska asi 35 let, jo, to je fakt jako skoro dvakrát tolik. Ano, byly tam doby, spíš na začátku toho, když jsem to začal dělat tu praxi, kdy jsem tam prostě seděl, tady šly nějaký břečky, takhle jsem to vnímal a říkal jsem si ještě hodinu. Jo, to si pamatuju a věděl jsem, že chyba je na mojí straně. To jsem prostě věděl. A procházel jsem různýma fázema, ve kterých jsem právě odstraňoval ty rezidua, který brání člověku a nabral je samozřejmě z té společnosti. To je jasný, jo, zvnitřnil vlastně jakoby špínu, jo, nebo nějaký druh jako právě toho egoismu, jo, té důležitosti a těch kravin prostě, že on jako terapeut prostě, jo, jako to naštěstí, to všechno, já nedávno jsem se bavil se tím kolegou a on mi říkal, taky tě všechno naučili klienti? Já jsem říkal, všechno. Úplně všechno. Oni přinášejí ten dar, oni přinášejí to bohatství a kdo si ho neumí vzít, to je jeho problém. Že k vám někdo přichází s otevřenou, ne třeba nemusí to být ani srdce, ani ta mysl nemusí být otevřená, ale přichází k vám s touhou sdílet trochu víc, než může s ostatními lidmi. Protože vlastně nějak cítí, že bude, neříkám, že bude jako akceptovaný, jo? Ani neříkám, že mu bude porozuměno. To je jako, jestli si někdo myslí, že někoho je schopný jako akceptovat a že je schopný mu porozumět, tak bude mít ještě větší problém, než který má dneska, jo. Ale aspoň může, jak říkám, trochu víc rozšířit to pole, ve kterém se s těma lidma setkává. To znamená, že dostane od těch lidí tento dár nějaký intimity, jo, nějaký důvěrnosti, nějaký blízkosti. A tohleto, jak říkám, já jsem procházel etapama, ve kterých jsem věděl, že teď řeším nějaký problém a je vážný. Brání mi vlastně v tom, abych mohl volně konat tu práci. A já to mám tak, že od začátku, co jsem začal pracovat, tak prostě můj šéf je tam. A já se vždycky obracím na něj. A on taky dlouho mlčí. Klidně prostě dlouho mlčí. Ale když se pak vyjádří, tak vím, že se mi to nikdy nebude líbit. Většinou se mi to velmi nelíbí a velmi mě to osvobodí. Takže jako po téhle stránce já nemám prostě jako něco, co bych jako mohl označit jako mýval jsem v období dlouhý, kdy jsem tohle rozlišoval. Teďka pracuju, teďka ne. Už to, pánu Bohu děkuju za to, že tohle fakt už nemám. Prostě mě to baví furt. A já občas říkám klientům, víte, jak poznáte, že jste dospělí? Protože totiž vlastně, že jo, všimněte si, že dítě vlastně čerpá jako bonusy, že jo, jako jak se tomu říká, má jako tu zábavu. Vlastně má celý, teda pokud má dětství, jo, ono taky už dneska téměř, nevím, jestli nějaký dítě ještě může mít dětství, jo. Ale já si ještě dětství pamatuju, vím, že celkem mi to bylo ukradený, jo, co tady někdo, jo, někdy křičeli víc, jako, ale vždycky bylo kam jít. Takže v tomto smyslu, jako to dítě, jako dostává a vlastně nemusí nějak něco moc jako poskytovat, jo. Pak je teda už jako cepovaný, že jo, takže prostě je učený, že něco musí poskytnout za to, co má jako dostat. Pak se říká nejdřív práce, potom zábava. Tím se vlastně z toho dělá to peklo, že zapomene se na to, že vlastně to celý může být hra a že to může být pořád velmi zajímavá, velmi inspirativní hra. Takže ano, teďka budeme trpět a pak si chvilku jako orazíme. Jo, ale tohle jsem vždycky říkal, to není jako dospělost. Stav dospělosti je, že ta zábava se stává prací a ta práce se stává hrou, tou zábavou. A když se tohle propojí, tak tuhle otázku vlastně jako neřešíme, nebo já ji neřeším. Jo. Řeším ji, když mě to přestane bavit. To jako jo, to jednám rychle. A
ale to se mi neděje v terapii. A jinak jako dělám, jako konzultace dělám už dneska jenom v pondělí a ve středu a mám vždycky tři. Takhle to máme, jo. To znamená vlastně, jako pokud ten týden mi vyjdou, že oba týdny můžu jako plně konzultovat, tak mám vlastně týdně 6 konzultací. 6x4, 24. Ale to skoro nikdy nevyjde, protože se jde na zájezd. Jo, ale pak to zase třeba dělám tak, že když jsem na tom zájezdě a jsme třeba v hotelu, tak já si dělám konzultace skypový, který dělám s lidma, kteří nejsou odsuť. Jo, že třeba žije někdo na druhé straně planety, no tak prostě můžeme Skypem jako konzultovat, je to sice takový trošku... Je, ale víte co, pokud nemůžete jinak, tak prostě aspoň tohle beru za vděk, jo, protože prostě vím, že to naladění nakonec nějaký jako možný je, je to sice omezený, ale aspoň trochu, no. Takže takhle to dělám a jinak jako pro mě, jako co se týče zrovna teda u terapie peněz, to mám tak, že to mám nastavený, že jako když si ty lidi ptají, tak oni jako úplně žasnou, že přicházejí s tím, že já jsem jako přece nějaká jako kapacita, takže kurva si to nechám zaplatit. A já jim říkám, no tak já beru jako minimum jsou 400 korun. No to je skvělý. Říkám, no a počkejte, to je jako minimum, jo, to je proto, aby mohl přijít každý, kdo aspoň základním způsobem je sociální, víte? To nejde o to, kdo je chudý a kdo je bohatý. Když jste aspoň trochu sociální, tak 400 korun na terapeuta máte. Pokud nemáte 400 korun na terapeuta, tak nejste sociální a i u mě máte smůlu. Jo, jako já prostě 400 je minimum. Jako. Vždycky mi to připomíná, jestli znáte ten vtip, jak ten manžel nějak říkal tý manželce, hele, my jsme špatně na tom s rozpočtem, budeš muset začít šlapat. Ona ze začátku jako a rozpačitá. Ale pak říká, no hele, jsme na tom fakt špatně, no tak jo, tak jdeš, jo, první den. Večer jako počítají ty peníze, teď to 55 korun za komunistu. 55 korun a ten manžel říká, prosím tě, kdo dělal těch 5 korun? A ona, no prakticky všichni. Takže já mám těch 400. A vždycky říkám těm lidem, když se jako už dostatečně jako zaradovali, že to je minimum, ale samozřejmě směrem nahoru to je jejich věc. To je jejich věc, jo. A to už vidím, že to tam začne šrotovat, to je součást terapie, jo. Máš tam už najednou ajajaj, jako jo. Ono je to na mě. Nejkrásnější po téhle stránce byla konzultace, na kterou nikdy nezapomenu. Přišel chlap, který přijel v nějakém autě, to mi pak, já jsem to nevěděl, jo, ale bylo jasný, že musel přijít v nějakém lepším autě. Pak mi říkali sousedi, ty vole, to muselo být v nákupu tak 7 mega, jako to, co tam stálo, jako před tou jurtou. A on tak jo, pravda je, že celá konzultace byla o tom, že on jako má fakt ty peníze, jako jo, fakt je má. Ale nemá s tím problém. Ne, o to jako nejde. Říkal, že byl někde na nějaký retreatu, tam se potkal s dvouma kamarádama, spřátelili se a teďka se setkávají a ten jeden je pekař a on přinese skvělý chleba, který upek na to setkání. A ten druhý je nějaký, myslím, Švéd, tak skvělý boty, každý mu dá jako boty prostě, jo. A teď on tam mezi nimi asi připadá blbě, protože on jenom vydělává ty peníze. Tak jim říká, kucí, tak já zaplatím tryskáč a odletíme do Nepálu, co? A oni, počkej, neblbni, to se nedá srovnávat, jo. A on, takhle ty umíš skvělý chleba, ty umíš skvělý boty a já prostě teda mám jenom ty peníze, no, tak prostě zaplatím ten tryskáč. Skvělá konzultace. A já jsem se hrozně těšil na ten moment. Jo. Protože prostě jako, a on, a jak to teda jako se jako vyrovnáme? Já říkám, no tak jako minimum je 400. To radost velká. A pak říkám, no ale směrem nahoru to fakt už je potom jako na vás. A teď se to tam rozjelo prostě. A já jsem si čet normálně ty cifry v té hlavě, jo. A zarazilo se to na 700 nebo 800. Jo, jako 700. 700, dobrý. Říkám, to je o 300 víc, než je minimum, jako paráda.
Takže po téhle stránce to je ohromně zajímavá hra, ohromně zajímavá, zvlášť tím, že mě ty peníze vůbec jako nikdy nezajímaly, tak ještě o to je to jako zábavnější, jo? A to je taková radost, když to uvidíte jako, jako obnažený, jo? Obnažený, jak ten člověk vidí sám sebe a kde reálně je. Jo? To je taková krása. Takže velká zábava. Ještě nějaká osobnější? Já se zeptám, jestli nevíte, jestli se k nám třeba nedostal, jestli někdo chtěl zkoušet něco, jako dělá Jaroduška, co děláte, 4 dohody, jestli to někdo chtěl tak ještě jako zkusit, jako představení, jako takové. Hodně se jich chtělo přifařit. Hodně. Hrozně rádi by s náma nějak jako jezdili a to jako jo. My jim vždycky říkáme, udělejte to taky. Udělejte se, jako jo, napište něco a vytvořte to. Nevím, já se přiznám, že vlastně já se hodně řídím jednou moudrostí z knihy I Ching, kterou miluju, kde říkají, když jako kůň tahne kočár a těch koní je tam třeba víc, tak není moc dobrý, když jeden ten kůň sleduje, jestli ten druhej taky dobře tahne. Jako pro ten chod toho kočáru to není moc dobrý. Ať se každý ten kůň stará o to, jestli on dělá to nejlepší, co umí. Takže možná jo, možná ne. Jako já se přiznám, že to nevím a ani mě to moc nezajímá. Jako. Ale určitě by to bylo hezký, kdyby bylo víc indiánských takovýchhle modelů. Protože my jsme třeba pak řešili jeden takový, to byla otázka, která pro nás byla, neříkám, že byla jako klíčová, ale byli jsme před ní postavení. Jo. My jsme dlouhou dobu hráli jenom na té lávce, to znamená výhradně v Praze, ještě jsme byli domluvení s tím provozovatelem, že to budeme hrát jenom na té lávce, jo, i pro něj, aby měl prostě exkluzivitu. A najednou se ukázalo, že se to nějak jako stalo takovým jako známějším fenomenem, takže nám najednou volali, jo, pořadatelé z jiných měst, jestli taky jako tam nepřijedem. A my jsme byli zvyklí, že jo, prostě tady jsou nějaký peníze, ty se nějak rozdělej, jsou tam nějaký náklady, jsou tam nějaký jako účastníci, takže celkem jako to vypadalo vždycky, že to je jako normální. A najednou prostě hrajeme někde ve Zlíně, tam přijde 600 lidí, tam je nějak nastavený jako vstupný a tady leží prostě 400 tisíc korun na stole. A to nebylo jednou, to vlastně pak začalo být jako všude, že vždycky plno divadlo a teď velký divadlo, že? Teď co budeme dělat, jako? Co s tím jako budeme dělat? Jo? Tak jsem říkal, no co dělá Indián? Indián si bere, kolik potřebuje. Protože Indián ví, že narušit harmonii není dobře. Když si bude brát víc, než kolik potřebuje, tak narušuje harmonii. A já jsem říkal, přátelé, my přece nejsme ti, kdo jsou autoři té věci. My možná ji popularizujeme a možná upozorňujeme jako lidi na to, že tady je nějaká indiánská filozofie a že není špatný se k ní jako připojit, jo? A jako vlastně svým způsobem se od ní nechat jako inspirovat a napájet. Takže tyhle peníze jsou od Manitua. No, to jsou peníze vlastně jako indiánský. Tak se zachovejme indiánsky. Takhle jsme, na tom jsme se shodli všichni. Protože skutečně všichni jsme měli ten problém. Jo. Tak jsme si řekli, hele, tak my máme, podržíme si prostě nějaký svůj, že jo, tady. A co jsme zvyklí? Nějaký peníze, ne, že bychom to hráli zadarmo, to je prostě kravina. No a teď najednou zbyde klidně ještě 200 tisíc, protože pořád asi něco, nějaký jsou náklady, že jo. Tak jsme se dohodli, že vlastně ten, že budeme to dávat někomu, koho chceme prostě podpořit. My máme dlouhodobě nějaké organizace, které podporujeme. Jsou to třeba organizace, které pomáhají lidem, kteří se dostanou do stavu nouze a nemají o koho požádat o peníze. Představte si to, když nevíte, tak je lepší, to se vám líp spí. Zkuste si představit, že existuje situace, kde je prostě žena, muž a mají dítě a ten muž třeba zemře. Víte, co se stane? Stát určí poručníka pro to dítě, aby chránil to dítě před tou matkou. Aby ta matka náhodou nechtěla to dítě okrást, což v 10 000 případech se v jednom případě opravdu stane. A všech ostatních 9999 matek je v situaci, kdy prostě zablokovaný peníze, chce prodat auto, musí požádat toho poručníka, poručník má půl roku na to, aby to vyřídil a ona potřebuje ty prachy hned.
No tak prostě je tady Anon, kterýmu my posíláme nějaký peníze a ten tam ona může požádat a ty peníze dostane hned v tu chvíli. Než teda stát, přítel velký, jako uzná, že teda matka, vdova, nejenom, že řeší prostě bolest po ztrátě svého muže a tadyhle prostě ještě řeší tohle, jo. Jako to, když pak vidíte, tak je to, není to úplně jednoduchý se s tím smířit, tak aby člověk jako právě to mohl brát jako v pohodě a s úsměvem. Jo. Takže třeba tam hodně poskytujeme peněz, hodně jako autistům právě a různým organizacím, který známe dlouhodobě. Jo. Velmi rádi dáváme peníze na hospic. Pamatuju se, jak nám říkala ta paní, která si brala ty peníze, říkala, velmi jako rádi vám poskytujeme tuhle službu. Já se vám bude umírat fakt dobře. Jako. Nějaký slepej cikán prostě, když dostával prachy, tak se prostě rozbrečel a říkal, to je poprvé, co umělec se mnou dělí o svoje peníze. Jako, já jsem si to nedovedl nikdy představit. Takže vlastně to byla třeba situace, která pro nás byla, neříkám, že jako klíčová, ale byla to situace, kterou jsme museli řešit a řešíme ji takhle prostě. Jo. Zdá se nám to prostě nejlepší. Samozřejmě, že pak přijde jako, žádáme vás o poskytnutí peněz. Pán se to rozkřikne a hnedka přijdou, jako jo, jasně, že jo, paraziti, nemyslete si, že jich je málo. A člověk často to nepozná hned, takže jako, jo, jo, ale taky je to zajímavá zkušenost. Tohle vystřihneme. Tak ještě má někdo něco k tomu od toho, mimo to? Tak já jsem říkal se, že přijde renesance, pomalu se blíží, tak on, že přijde renesance, blíží se pomalu, pomalučku. Tak něco o naději pro nás, pro naši. Mě se na to neptejte, nechtějte o mě slyšet o naději, fakt prosím vás, nechtějte to. Naděje, největší svině v tomhle vesmíru. Bože. Nechcete to odvolat. Víte, co je naděje? Ona naděje je vlastně hrozně zajímavá v tom, bavme se raději o možnosti zlepšení, která bych řekl, že je poměrně jako reálná. Jo? Ono to samozřejmě záleží na tom, jak se budou lidi rozhodovat. Ale já si osobně myslím, že mě nejpravděpodobnější varianta vývoje dalšího připadá taková, že jak se furt rozevírají ty nůžky mezi tím establishmentem, který už ne, co, on už chce kompetence, který ani nemáte. I ty ještě chce, jo. Takže já si prostě myslím, že na jedné straně může být jako robotizace, protože tak začalo to covidem, ale bylo to už i mnohem dřív. Jo. Rozhodně to bude vypadat tak, že vám nabídnou třeba technologickou medicínu, to znamená nanotechnologie do krve, ty budou skenovat váš krevní obraz, takže perfektně budete tam na monitoru někde a určitě vám budete platit menší zdravotní pojištění. Jo. Ale stanete se prostě polorobotem. A to je zase klasická salámová metoda. Podle mě tímhle směrem to jde. Nevím, kolik lidí na tohle přistoupí, mám dojem, že v postkomunistických zemích moc asi ne, ale vždycky tam někdo je, pro koho je tohle výhodný. Ale jinak si myslím, že jakoby někdo, kdo si chce právě uchovat ty kompetence a chce zůstat aspoň trochu zdravý, tak prostě mu možná nakonec nezbyde než underground. Pomáč o tom, co je oficiální a co je underground, rozhoduje jenom počet těch lidí. Nic jiného. Jo, může se stát, že nakonec v undergroundu bude většina. To fakt nevím. Já docela sázím na Čechy v tomhle směru a na ty postkomunistické země. Ale víte, když se vrátím k tomu, co to slovo, které jste jako použila, ta naděje. Protože já si myslím, že když tohle ještě jako, jak jsem řekl tady na začátku, že z mýho pohledu rozhoduje duch hlubiny. Duch hlubiny neposkytuje žádnou naději. Duch hlubiny vám říká, tak to je rozhodnuto. To není naděje, to je naprostá jistota. A protože s duchem hlubiny skrze sny a skrze nevědomí projevy lidí jsem v tak úzkém kontaktu, jak jsem schopen, neříkám, možná je tady někdo, kdo je schopen mnohem hlubšího kontaktu, ale mě ten můj celkem stačí, abych aspoň mohl aspoň trochu fungovat, tak je jistý, naprosto jistý, to není žádná naděje, že tenhle ten
parazitní model skončil. On už teď tady není. Samozřejmě, to, ale jediný, co může rozhodnout člověk, o tomhle nemůže rozhodovat člověk. O tom je rozhodnuto. Člověk rozhodne pouze o tom, jakým způsobem se tohoto účastní. Pokud bude schopen účastnit se dostatečně vědomě, pak může projít skrze tu úžinu do nových, říkejme tomu klidně renesance, jo? To je jedno, jak se tomu řekne, ale to si rozhoduje ten člověk sám, jestli starý paradigma bude živit svojí pozorností, svým srdcem, svojí myslí, anebo jestli najde sílu starý paradigma už neživit vůbec. Jo, to právě říkají ty indiáni. Běloši, mistři v tom, jak jezdit na mrtvém koni. Mistři. Mistři v tom, jak přesvědčit sebe sama, že kůň vlastně není mrtvý. Víte? 8 lidí koně podrží, jeden se sveze. Jako v tom jsme opravdoví mistři, ale vlastně nechápeme, to, co nechápeme, je, že dokud sebemenší díl pozornosti věnujeme starému paradigmatu a můžete si být jistý, že starý paradigma dělá všechno pro to, aby upoutalo naši pozornost. Včera mi říkal jeden klient a říkal jsem si, že na tom by něco mohlo být. My vždycky přemýšlíme o tom, protože všimli jste si, jo, že vždycky přijdou s něčím, co nečekáte. Vždycky. To je základ. Tak s čím přijdou teď? A tenhle ten klient včera mi říkal, a já jsem si říkal, že na tom by fakt něco mohlo být, že mají připravený útok mimozemšťanů. A ono to by mohla být fakt prdel, jako jo. Až to sugestivně se jako vyjede a jsou tady a jdou po nás a jdou si pro nás a budou nás teď kolonizovat. Samozřejmě vyvolat paniku, to je nejlepší, co může být, jo. Jako, věřte tomu, že nevěnovat tomuhle pozornost už vyžaduje velmi vědomýho člověka. Jo, takže to starý paradigma dělá všechno pro to, aby upoutalo naši pozornost, aby vrátilo zpátky naši mysl do těch kolejí, aby jsme oživovali mrtvýho koně. A jediné, co k tomu můžu říct za sebe, kdo má dost síly na to, aby tomu přestal věnovat pozornost, aby o tom ani už nepřemýšlel, aby normálně to přešel bez povšimnutí, ten přichází už do té nové úrovně, do toho nového paradigmatu a je naprosto jednoduše by se dalo říct, že starý paradigma říká, svět je tady pro mě a ten hajzl vzdoruje. Ten hajzl svět. Ten hajzl se nechce nechat jen tak přemoct. A jak říká jeden mistr, až svět bude umírat u našich nohou, ještě pořád ho budeme chtít přemoci. Protože jsme uvěřili těmhletěm nesmyslným příběhům starým tisíce let. A ty příběhy prostě už nejsou vůbec. To je to starý paradigma. A nový paradigma říká, co mohu poskytnout tomuto světu? Čím mohu být užitečný tady tomu světu? Jo? A když teda v srdci a v mysli začnu přesměrovávat svoji pozornost tady do této úrovně, tak samozřejmě je jasný, že to starý paradigma nebude mít šanci. Jo? Proto si myslím, že nejpravděpodobnější vidím ten underground, respektive to jako kdyby rozdělení. Jo? A dokonce vím, že jsem viděl, poprvé jsem o tom vážně začal uvažovat, když jsem viděl nějaký dokument o hopích. Hopijové říkali, naši předkové nám tady namalovali mapu vývoje lidstva. Velmi dlouho šla po jedné linii, pak se rozdělila. A ten jeden člověk, neviděli jsme furt proč, než jsme potkali bílý, je furt větší a větší a větší a větší. A ten druhý ten je furt stejný. Zvláštní je jenom to, že ten, co je větší a větší a větší, tady skončí. A ten druhý ten malej, nebo ten furt stejný, pokračuje dál. A já si myslím, že tohle to není naděje, to je jistota. To není žádná naděje. Jak říkám, naděje je pro ty pošetilce, který odmítají realitu, který odmítají skutečnost. Naděje je poslední překážka mezi vámi a přítomností. Například naděje, že on to konečně, víte, pochopí. Až se to naděje. Tak, jo. Víte,
on nemůže být tak, jak to, jako, jak on je. To ne, to určitě ne. Jo? Naděje říká, nemůže to být tak strašný, jak se mi to jeví. A já si říkám, to víte, že ne, je to mnohem horší. Protože si říkám, že nenabízet lidem naději je mnohem lepší. Jo, naděje vás prostě brzdí. Proto taky je tam ten příběh, že jo? Z toho starého Řecka, kde vlastně, když ty bohové se rozhořili na lidi, tak tam poslali tu Pandoru, která měla skřínku a v té skřínce byly všechny možný zla. A když ona odvořila tu skřínku, že jak ty zla vylítaly vlastně mezi lidi a ten Bůh řekl té Pandoře, až tam zůstane jenom naděje, tak to zavři. Tu tam nech. Pro ty pošetilce. Jo? Ať je to zdržuje, ať se nedostanou k té skutečnosti, ať se nedostanou k té realitě. Proto já nejsem jako podporovatel naděje. Bez naděje je mnohem lepší. Je mnohem blíž realitě. Konec konců, mám rád ten vtip. Víte, jak je rozdíl mezi optimistou a pesimistou? Pesimista říká, je to strašný, šílený, už to nemůže být horší. A optimista říká, ale to ví, že může. Tak vždycky jsem spíš jako optimista. Neinformovaný pesimista. Tak ještě něco k tomu poznamenat. Já bych chtěl ještě říct vlastně nějakou závěrečnou zkušenost, kterou mám. A nemám ji jenom z toho, že se účastním toho představení Čtyři dohody. Právě mám to i jako v tom, že dělám ty terapie, začal jsem dělat i semináře, jo? Děláme vlastně indiánský sauny, setkáváme se s lidma v různých jako intenzivních situacích. A řeknu vám takový příklad, jo? Abyste se dovedli trochu představit. Zrovna na té Inity, jo? Na té indiánské sauně. Prostě většinou je tam tak třeba 20 lidí, nejdřív se jako sejdeme, jo, seznamujeme se a tak dále. A teď tam byl chlapík a on, když mluvil, bylo vidět, že to není jako rodilej mluvčí. Jo. Jsem si říkal, že by to byl Ukrajinec, tak jako opravdu ta výslovnost, jako mluvil dobře, bylo mu dobře rozumět, ale pak se ukázalo, že to je Němec, který mu před 8 lety zemřela přítelkyně a on se potom odstěhoval do Čech, protože si novou přítelkyni našel tady a že je s ní tady teď. A ona původně prý na tu Inity měla je ta přítelkyně, která onemocněla a řekla tady tomu, ať teda jede on. Pak proběhla ta Inity, ta indiánská sauna, a druhý den. To je vždycky nejzajímavější, protože vlastně už tam proběhne ten obřad, proběhne tam ten intenzivní akt, který někoho postaví až na hranici, kdy si myslí, že to nedá. Jsou i lidi, kteří mají občas pocit, že prostě už jako je to zabije. Což je velmi důležitý, ty indiáni to vždycky měli prostě na hraně. A ty tam sedíme, každý sdílí to, co zažil, a teď mluví ten Němec, jo. Nádherně líčil prostě, co zažil a co tam jako vnímal. A já poslouchám toho Němce a najednou k mýmu ohromnému úžasu si uvědomuju, že poprvé v životě zažívám něco nádherného s Němcem. A vnitřní... Vám to jenom, on není Němec, on je Polák. Ale říkal, že je Němec. Je, ale maminku má Polku, narodil se v Polku, já ho dobře znám. A je to čistě Polák. Řekl, že je Němec. Pro mě je to Němec. A něco mi říká, něco vevnitř mi říká, tohle mu musíš říct. A já říkám, tyhle tomu nemůžu přece říct, jako. Teď samo o sobě je to trapný, jako. A hlas říká, ne, tohle mu musíš říct. Teď běžel to kolečko, že jo, teď já tak bojuju prostě. A tam zevnitř furt, jako, tohle prostě musíš otevřít, jo, protože právě je to velmi tabuizovaný. Velmi tabuizovaný. Tak já prostě s tím přijdu. A říkám, no hele, já takhle za sebe snad bych chtěl říct jednu věc. To je takový trapný, ale vlastně říkám tomu Němci, že poprvé v životě zažívám něco krásného s Němcem. Jo? A teď to jste měli vidět.
co to udělalo s těma lidma, kteří tam byli prostě. Kteří byli připravení na ledacos prostě, ale tady vlastně najednou, cože? Rasismus nebo jako šovinismus, nebo co tady jako je, jo? Okamžitě prostě vylezou ty bubáci všichni z té skříně, jako jo. Možná kvůli tomu po mně chtěli, abych to tam takhle jako otevřel, jo. A já jsem říkal, no jedině takhle to můžu říct, to je moje zkušenost, já s Němcema jsem nikdy nezažil nic hezkýho, spíš pěkně hnusný věci, ale tohle je nádherný. Tohle je poprvé, co zažívám něco fakt nádherného. Lidskýho, blízkýho, vřelýho. A teď jako běželo to kolečko dál a došlo to až k němu. A on najednou řekl, a pak jsem to pochopil, jo, proč to celý vlastně tak bylo. On najednou řekl, já jsem 8 let, co je mrtvá ta moje přítelkyně, necítil smutek, protože ten smutek byl tak velký, že jsem ho zavřel. A já konečně cítím smutek. Konečně cítím tu bolest. A já jsem si říkal, a máme to. Proto. A to je vlastně to, co jsem chtěl říct, že se děje. Ten kmen se probouzí. Probouzí. K těm hlubším pocitům. K té hlubší lidskosti. Dokonce jsou lidi, kteří vám řeknou, chodí za mnou indiáni a říkají, jestli chcete překonat tuhle fázi, musíte sdílet co nejotevřeněji, co nejméně zaujatě, co nejméně osobně, abyste zjistili, že ty druhý vypadají možná jako cizí, ale prožívají velmi podobné věci jako vy. Jenom to tak nevypadá. Protože to, co nás kdysi rozdělilo, bylo společné ponížení, dlouhodobí a společné. To nebyla jenom demobilizace. To říkal Werich, když se vrátil po válce z té emigrace a zkusili znovu hrát divadlo. Říkal, já jsem ty lidi znal, já jsem ty tváře znal. Byli to jiní lidi. Předtím byli sebevědomí, otevření a teď seděli bázliví, ustrašení, zlomení. Byli to jiní lidi. A protože tohle ponížení, který ještě završilo dalších prostě kolik let s bolševikem, to všechno jsme zažívali společně a ohromným způsobem nás to od sebe vzdálilo. Protože společné ponížení lidi nezblíží. No, a ten kmen se probouzí a znovu se může spojovat. Jako to je to, co vlastně vnímám a myslím si, že to je to nejlepší. Ještě něco? Osobnějšího? Tak přeju všem, ať váš život se 4 dohromady je dobrý. Určitě jste si všimli, že když se jim věnujete, tak to je běh na celý život. Nekončí to nikdy. Až budete mít pocit, že už to máte hotový, tak se přihlašte na konzultaci. Mějte se dobře. Děkuju.